zdar všechny lidi. A dneska to bude zase tady 4 story, aby to mělo trochu objem, aby to bylo trošku aby to byla trošku změna proti normálu. A rozhodl jsem se teda jít expit za kněze. Při 44 se budu mít povedené údečko na druhým levelu, nebo jak bych to nazval, na druhý úrovni. Všem, koupil jsem si dunk a i tak to nedávám na jednu plochu. Asi bych to dával na jednu plochu s mágem, ale to teď nebudeme řešit. Prostě jsem se rozhodl, že kněze udělám 50, mága udělám 50, až dosáhnu tyhle dvě 50, udělám 55. Zaříká, potom ho doženu s těma dvouma postavama a zase pojedu dál za říkem. Chci do expit určitě nějaký ty 90ky na Xandře, když budu natáčet ty pecky a nějaký tyhle ty kolem toho detaily. Ovšem, bejt dungovka už se mi nelíbím, takže nevím, asi má je kupovat za real. Cíle, to je už opravdu extrém, protože jak jste sami viděli, já si nabiju takhle, jo, něco nabiju a ono to se nějak nevíde. Takže pokud někdo hrajete 4 story, ta vyznáte se trošku v cenách za real, ta jsem moc nekupoval, tak co je equip na mága a na ten, nevím, kolik mě to tak vyjde. Nevím, zatím jsem uvažoval hypoteticky, že by to šlo teda koupit za ten real, protože vylepšování mě absolutně zklamal. Jako bez randy, protože zajisté se viděli všechny díly, co jsem natočil z vylepšování. Maximální plus, co je u mě, tak je 17 a vlastně 18 jsem hodil, jo, ale to jsem ještě hodil za kamerou. Ale prostě, já nevím, že by jako to na tomhle mým počítači nešlo vylepšovat, nebo co jako. Vůbec nevím, proč já jediný dávám plus 20 jako ostatní. Ještě se mě napadlo vylepšovat, když tady bude nějaký, při nějaký olympiádě, nebo prostě až tady bude hafo lidí. Zatím jsem vylepšoval, když tady nikdo nebyl a rup. Zkoušel jsem i prut, ten nevyšel ani jednou ze 6 pokusů. Ani jednou. Zkoušel jsem to kolem 3 ráno, když tady nikdo nebyl. Takže tady bude, až tady bude hafec lidí, prostě. Takže prostě kytér bude praskat ve švech. Já budu mít strašný lagy, tak prostě vyzkouším vylepšování a prostě pokud to vyjde, prostě bude jasný, kdy vylepšovat. A už to nebudu pokoušet osud v nějakých v 1 ráno, ve 3 ráno, v 5 ráno, ve 12 a takhle prostě, když vím, že mi to prostě rupne. Prostě tady nikdo nebyl, chat byl úplně prázdný, nic. Napsal jsem tam něco a akorát se objevilo tady misení mapy, bylo prohráno, protože zvířata, blablabla, protože se nikdo neúčastnil. Jako prostě, pokud to nebude vycházet, tak takhle ne, jo. To jsme jako, to už bych tu hru dál už moc dlouho nehrál, protože když si to tak spočítáte, tak vole, to je horší než Vovko. Jo. Vovko je placený měsíčně, tohle platíte jednou a ty vole, tady dostat věci, tak to prostě a náhodou. Co mám na sobě zaříká, tak to je plášť, který jsem zkoušel. Taky porupal, prostě byl plus 0, hodil jsem na 11, z 11 na 14 a prostě víš, nejde. Prostě já mám prostě štěstí maximálně do té 14 a prostě ne. Tak jako, co to je? Tahle hra prostě
Normálně já si přizvu admina, aby přišel k tomu vylepšování a prostě mu řeknu, mám tady tolik a tolik MKček a prostě asi se mi nepovede aspoň dvě věci na plus 18, tak tě normálně tady zabiju. Normálně začnu mu vyhrožovat, protože pokud jste viděli ty všechny, jak jste viděli, určitě 900, 900 měsíčních kamenů. Takže jako to je, když vezmete, to je prostě, no to, že ještě nejsem výdělečný činný, tak to je na mě moc, jo. Takže by to chtělo, aby to konečně vyšlo. Teď naposledy zkusím nějaký ty pár pokusů, jo. A jestli to nevíde, tak prostě na to kašlu a koupím si něco za real. Poslední věci, co jsem měl, tak jsem taky kupoval za real, ale to už je pár měsíců zpátky. Kupoval jsem to navíc od kámoše, takže jsem měl jistotu, že mě nepodvede. A navíc mi dal první 20 kalý prut. Já jsem mu dal tolik, kolik chtěl. To bylo kolem 600, tuším, za 20 kalý prut. Ne PVP, upozorňuju, jo. A tak jo, ale si to podívejte, a teď hodil 17. Jo. To je prostě na schvál. Já tady hraju a koukám tady prostě na vylepšování, jak Magor říkám. 11, 12, 13, tak se mi to daří taky, najednou to hodí 20, ty vole. Ty vole, go. To prostě. Z toho tam v tu chvíli mám chuť mu napsat do chatu a něco z prostýho, ať klidně mám bán, prostě v tu chvíli mám úplně zatmění a je mi úplně tady špatně, vypínám hru a jdu třeba na Minecraft, protože nebo Battlefield vystřílet všechny prostě tam vystřílím a když jsme jeli na hard kolo, tak prostě zabijím mi vlastní, protože jak jsem tak strašně vytočený, že jim to vyjde i se 100% elixírem a mně to prostě nevíde, tak já nevím, že musím kupovat asi 200%. Normálně to prostě tady budu muset rozprodat celý účet, aby jsem si viděl na jeden 200% lík. To je taky monstrózní cena nějakých 200, ta 28 goldů za nějaký 200% lík, když to je o nějakých 100% a je to rozdíl 26 goldů v tom. Jo, takže co to je? 26 goldů rozdíl mezi stovkou a dvoustovkou. To je hodně, ale hodně na navýšený. Ještě jsem si nikdy takhle nekoupil ten 200% lík, protože se mi to zdá až příliš zbytečný. Protože 28 goldů, to bych si radši tu věc plus 17 normálně, no 18 už radši koupil. Jo. Takhle si nabiješ a prostě řekneš, že něco vylepšíš, ale ono nic, jo. Ono prostě, já nevím, jestli ta hra mě nemá ráda, nebo já nevím, prostě, že si já mám blbý, jsem se, že vidím dědoce, že si já mám blbý IDčka. Chat je prázdný, já se normálně ho zeptám, jestli mu to ruplo, nebo jestli to nechává. Už tady není. Si mu to ruplo a naštvaný šel pryč. Nejspíš jo. To je moje domněnka, nebo jsem to špatně napsal, ještě jedno to zkusím. Velký I, velký A, Majer, tvrdý I, A, I. Jo, takže mu to, jsem to napsal špatně. Tak mu napíšeme a zeptám se ho. S tím. Ne, prostě asi mě 200% štěstí, jak to chápu. Ale teď jede ty kamaše, který mu tady před chvíli padly 11. Já to fakt tady ne, se 200% štěstí se nikdy nevylepšoval. Tak já jim to přeju, ale proč třeba ty
To je blbý příklad, jako ten, co tady tu hru stvořil. Proč na mě taky není hodný a prostě mi to nehodí plus těch, aspoň těch 18. Ty tady všichni zjedou s 18kama. Proč ne já? Co? Jenom by mě to kurně zajímalo. To je vždycky tady úplně nad tím brečím normálně, to je strašný, jo, podívejte, tady jede už i ne, tak tomu ruplo, jo, ruplo. Proč si vylepšuje ty, proč si vylepšuje kamaše veterána, když si vylepšil prů, no. Postih. To je těžce to tady nesu. Já mám tam ke konci, já tady to udělám střih, hodím tam jeden screen, co mě úplně totálně vytočilo. Pak jsem psal, jestli to dělal z 200%. Ne, já jsem to zkusil 100%, já končím ze hrou. No já řeknu, normálně tady napíšu do chat, končím ze hrou a vyjde mi to na 24, ne? Prostě on hodil 17 z 15. Hodil 17, asi z 17 hned za 20. Normálně prej on, prej na mě, prej, já bych sem býval šel bez výtažku, kdybych ho neměl nasazený, ale prej, že mi to vyšlo na 20, tak prostě pokračuju ve hře, ale já nevím, prostě mě to tady nemá rádo. Jo. Zkouším cokoliv jinýho, tak to nevíde. A já si myslím, že už jsem udělal jeden bar, takže už je to tak docela dlouhý. Do toho videa teda střihnu to 200%, jako to 20kovou seku hodil, jo. Už mi volá kámoš, takže mějte se a čau.